Naším dnešním hostem je ředitel Městského divadla v Českém Krumlově, pan Jan Vozábal. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, dobrý den. Pane řediteli, máte po tiskové konferenci ke slavnostem pětilisté růže. Možná nejenom k tomu, já jsem tam nebyl, chci se vás zeptat, na co byste občany Českého Krumlova, a nejen je, na letošní slavnosti pozval. No tak vlastně máme za sebou takovou pauzu, kdy 2 roky slavnosti nebyly. A my jsme si říkali, jak vlastně pojmout ten letošní ročník. A úplně logicky nám přišlo na mysl, že bychom to nazvali návrat pětilisté růže, to znamená návrat oslavy pětilisté růže do Českého Krumlova. A chtěli jsme ten program udělat tak, jak to lidi znají, jak to asi mají rádi, a udělat takový jako nejlepší věci, které si myslíme, že k těm slavnostem patří. A to jsou určitě samozřejmě slavnostní průvody. Máme jich 5 celkem, od pátka do neděle. A z toho 3 jsou denní a 2 jsou noční. Ty denní samozřejmě, ten nejdůležitější je v sobotu v 15 hodin. Projde městem vladař Vilém z Rožumberka se svým bratrem Petrem Bokem a s celou svojí svitou, přibližně 700 účastníků. A k tím nočním samozřejmě patří ta atmosféra setmělého města, bubny, pochodně, muzika, kejklíři, tak to budou ty noční, a ty jdou v pátek i v sobotu v 21.45. Takovou, nevím jestli novinkou, ale takovým programem, na který osobně se těším hodně, tak je, že v Pivovarské zahradě jsme vytvořili scénu s koňmi. To znamená, celý den tam probíhají exibice různých umění s koňmi a vyvrcholí vlastně ten program rytířským turnajem na koních. To si myslím, že je taková hezká věc. Jak říkám, sám se osobně na to moc těším. Kromě toho programu, samozřejmě program je nabitý, na několika scénách v historickém centru probíhají historické programy. Máme tady řemeslný a historický trhy a myslím si, že každý si najde svý. Nezapomínáme na rodiny s dětmi a děti, takže jsou tady i hry, budou v městském parku, v pivovarských zahradách, a speciálně pro děti máme scénu v klášterech Český Krumlov, kde budou probíhat i divadelní představení a samozřejmě šerm, tanec a hudba. Celé město bude pokryto. Zároveň ještě divákům musíme připomenout, že vlastně vstup do města bude na vstupenky, asi předpokládám. Podle klasického modelu, to znamená předprodej v infocentru, případně v městském divadle, předpokládám. My jsme udělali letos takovou vlastně změnu. Dřív jsme měli předprodej pro místní vlastně jenom tady v infocentru a od letošního roku máme online předprodej. Takže vlastně lidi z celého světa si můžou koupit vstupenku prostřednictvím online předprodejního systému a potom už jenom přijedou na místo a my si jenom zkontrolujeme a můžou prožít celé 3 dny v Českém Krumlově. Vstupný se vybírá jenom v pátek, v sobotu a v neděli je vstupné zdarma. A to, co patří k slavnostem, je to, že návštěvníci v historických kostýmech mají vstup zdarma. Stejně tak děti do 10 let. Takže zatím jediná změna pro mě, a to je ten online prodej. Ano. Trošku ten program je, dá se říct, vyprofilovaný, to znamená opravdu jako vypiplaný v tom, že jste vybrali to nejlepší. A nebo je tam opravdu nějaká ještě zásadní změna, která mi třeba unikla? Ne, úplně zásadní. Ne, říkali jsme si, my jsme slavnosti začali připravovat vlastně už na podzim minulý rok, a protože byla ještě ta covidová situace taková nejasná, tak jsme si řekli, že letošní rok uděláme opravdu takový, jaký návštěvník zná. Jo? A nějaké novinky a větší změny jsme pro letošek nenaplánovali. Vy jste to ostatně nazval jako návrat. Ano. Takže znovu takový jako test, jestli všechno funguje tak, jak má. Všechna kolečka do sebe zapadají. A už jste to naznačil v tom svém teď vlastně projevu, že se jedná o navázání na tradici, která tady byla před covidem. Jak ostatně poznamenal covid městské divadlo a kláštery? Jejich jste také ředitelem. Ta situace byla, lidi to asi vnímají, že byla složitá pro všechny kulturní instituce všude, v celé Evropě. A
zaplet pámbu, která musím říct, že my jsme po tom dlouhém přesouvání jednotlivých představení na nějaký termíny, někdy jsme přesouvali třikrát prostě ten titul, tak zaplet pámbu tady ty naši diváci jsou opravdu věrní, takže s námi to vydrželi a počkali si na to svoje představení. My jsme nabídli, vrátíme vám vstupný, nebo ne, my si počkáme. Takže vlastně jsme odehráli všechny ty představení, které jsme odehrát měli, a teď začínáme s dalším předplatným na další období. A jak říkám, návštěvníci v Českém Krumlově jsou fakt věrní. Takže co se týče divadelních představení, tak máme téměř vyprodáno. Mm-hmm. Stojí nás to trošku větší úsilí, samozřejmě, ale zaplet pánbu za to, že máme vyprodáno. Co se týče koncertů, tak tam je to trošku, bych řekl, slabší. Jo? Ta návštěvnost není taková, ale obecně to vnímám, že to je problém úplně všech koncertů. Některý se i ruší a tak dále. Takže si myslím, že to potřebuje nějaký čas. A samozřejmě na to hraje jako velkou roli, v tom hraje ekonomická situace, taková nejasná, kdy návštěvník neví, co vlastně čekat, takže si myslím, že jsou lidi zdrženlivější a třeba i šetří, takže to jako tam vnímáme. Co se týče klášterů, tam, protože to je jako vlastně takový užší profil, my se zaměřujeme na rodiny s dětmi, tak když děláme aktivity, které jsou toho typu tvoření, jo, tak tam návštěvnost je vždycky perfektní. Denní provoz potom ve všední dny tak je slabší. Tam prostě si myslím, že 50% návštěvnost. Hrajou možná prim školy v tom taky období. Školní programy, jo, a vlastně tyhle typy programů. A víkendy jsou vždycky lepší. Jo. Teď nás čeká další program a další nabídka. A já jenom doufám, že stejně jako Český Krumlov obecně, takže prostě ta návštěvnost bude a lidi Český Krumlov neztratí ze svého hledáčku a budou ho navštěvovat a stejně tak budou navštěvovat tu nabídku, která tady je. Ta nabídka se výrazně rozšíří už jenom tím, že město Český Krumlov nakoupilo unikátní výstavu, která vlastně zahrnuje světovou sbírku ilustrací pro děti. Z mého pohledu Krumlováka po covidu to trošku byla dražší záležitost, ale to možná vnímáte ty ohlasy podobně. Zkuste mi jenom říct, jaký je vlastně záměr a co od toho čekáváte? My jsme, když jsme vlastně připravovali ten projekt klášterů, tak tou hlavní myšlenkou bylo, že my nechceme vytvářet další, dejme tomu, podobnou instituci nebo instituci, která bude konkurovat ostatním třeba galeriím tady. Jo? Samozřejmě ty kláštery, prostory, tak svádí k tomu udělat tam výstavní síň. A my jsme říkali, ale nechcem konkurovat Egon Schiele Art Centru, nechcem konkurovat regionálnímu muzeu, ale našli jsme si tu svoji cílovou skupinu děti, rodiny s dětmi. Mm-hmm. Takže tam máme interaktivní expozici, je to postavený na tom, že ten program je aktivní, že až interaktivní, a vlastně měli jsme jednu část, která se jmenovala Život a umění v klášteře Klarisek, která byla vlastně jenom taková hodně muzeální. A my jsme, protože tam končily zápůjčky, jak jsme hledali vlastně nový téma. A shodou okolností jsme vlastně dostali tuhle nabídku, nebo nějak k tomu došlo tak jako zvláštně, ale vlastně mít tady pod střechou klášterů unikátní sbírku, ilustrace věnovanou dětem, což vlastně splňuje to naše očekávání, co by kláštery měly nabízet. A samozřejmě víme, že nechcem udělat jenom galerii, to znamená výstavu těch ilustrací, ale stále tam budeme mít doprovodný program, který bude splňovat to, že to je aktivní určitá hra s tou ilustrací a vlastně motivace k tomu i vzdělávání a poznávání. A to proto, že kláštery vždycky patřily k tomu místu, kde to umění, vzdělání bylo. Vždycky tam bylo doma.
Takže chceme naplňovat vlastně ten odkaz klášterů, i když nejsou živí v tom pravým slova smyslu, i dál. To znamená přinášet poznání a nějakou výchovu dětí a to tak, aby to mohli sdílet spolu s rodiči. Budete s tou sbírkou pracovat třeba i jinak, protože ve vašem povídání zaznělo slovo zápůjčka třeba. A to znamená, že ta výstava by se mohla dostat třeba i do jiných galerií, třeba po České republice. Ano, ano. Samozřejmě to by mělo nějaký komerční dopad, předpokládám. Ta sbírka je poměrně rozsáhlá, je to přes 600 ilustrací. My teď od 1. června vystavíme asi čtvrtinu. A potom máme výstavní plán, kdy se bude vystavovat další části, nebo i jednotliví autoři, nebo tematicky. Máme skvělého partnera pro celý projekt, a to je Střední umělecko-průmyslová škola svatý Anežky, která nejenže nám pomáhá vlastně s brandem a s propagací, ale sama Anežka bude s tou sbírkou pracovat už trošku na vyšší odborný úrovni. Jo, to znamená, že to budou třeba návštěvy středních škol i vyšších. A vlastně takovýhle vzdělávání. A jednou z věcí je třeba i to, že se budou dělat takový ty pobytový workshopy, kurzy. A s tím souvisí i to, že bychom chtěli tu sbírku zapůjčovat. Prostě propagovat ji po světě. A vlastně Otakar Božejovský, což je ten člověk, který tu sbírku uspořádal a sebral během 40 let, tak vlastně nabídl velkou pomoc a svoje kontakty po celém světě. Ta sbírka nebo ty ilustrace byly fakt jako všude. Japonská císařovna, New York a tak dál. Takže čeká nás velký kus cesty. Není to automatický, ale chceme na tom začít pracovat. A vlastně vidíme to dlouhodobě, že ta sbírka má svoji hodnotu nespochybnitelnou, ta tady zůstane městu. A u umění se ta cena zvyšuje, ne snižuje. Takže tohle je jistota. A my musíme teď jenom dobře to, jak se říká, prodat. Zviditelnit, že ta sbírka je vlastně vystavená. Protože doteď sbírka byla v soukromých rukách, a účelem vlastně té sbírky nebylo jí vystavovat, ale prostě to nejzajímavější z toho umění pozbírat. A teď pan Božejovský říkal, teď je prostě skvělá příležitost jí takhle vystavit a představit jako ty věci celému světu. Zkuste, pane Vozábale, jenom připomenout našim divákům, kde najdou naši diváci informace. Předpokládám, že na webových stránkách Městského divadla, když jsme mluvili o divadle, nebo klášterů. Ano. Případně sbírka bude mít ještě vlastní nějakou doménu nebo propagaci? Ano, určitě webové stránky klášterů je základní zdroj. A my jsme teď představíme vlastně to, že my jsme kláštery, vlastně jsme dali klášterům nový brand, kdy klášter, každý si představí takový ten klasický klášter jako kulturní památka, kde možná jsou mniši nebo ne. A my přece jenom jako tu nabídku máme postavenou na úplně jiných činnostech. A právě ve spolupráci s Anežkou, tak jsme vytvořili nový brand a ten název je 3 plus galerie. Takže teď budou funkční i stránky 3plusgalerie.cz, kde potom všechny informace o sbírce, o programech, který tam nabízíme pro širokou veřejnost, tak tam najdou. Pane řediteli, já vám moc děkuji za rozhovor a budu se těšit někdy příště na viděnou. Já děkuji moc krát a všechny zvu do divadla, na slavnosti a do klášteru. Těšíme se na vás.